Unser Thema heute. Dnešní téma. Die Freude der Erlösten und der Spaß dieser Welt. Je radost vykoupených a zábava tohoto světa. Das ist der dritte Teil einer dreiteiligen Predigtserie. Je to třetí část tříčlenné série přednášek. Und ja, es ist sozusagen der Höhepunkt. A tato přednáška je vyvrcholením této série. Wir werden über vier Bereiche sprechen. Budeme mluvit o čtyřech okruzích. Freizeitbeschäftigung. Za prvé o volnočasových aktivitách. Musik. Za druhé o hudbě. Ehe und Sexualität. Za třetí o manželství a sexualitě. Und Schmuck. A za čtvrté o ozdobách a špercích. Ich habe festgestellt, dass es heute nicht sehr populär ist, über Lebensstilfragen zu sprechen. Zjistil jsem, že dneska není moc populární mluvit o životním stylu. Ich weiß nicht, wie das bei euch ist in Tschechien. Nevím, jak to je u vás v České republice. Ich habe in Deutschland seit 30 Jahren keine Predigt mehr gehört irgendwo über Lebensstilfragen, über diese Dinge. Protože v Německu jsem už tak 30 let neslyšel žádné kázání o tom, jak by křesťané měli žít, o jejich životním stylu. Wir haben zwar einige Prinzipien und Grundsätze, aber man spricht nicht mehr drüber. Sice známe takové principy a základní věci, ale už o tom jak si málo mluvíme. Und wenn wir nicht drüber reden, dann gehen die irgendwann verloren. A když o tom málo mluvíme, no tak samozřejmě se mnohé z toho vytrácí, ta důležitost toho. Zunächst einmal einige Vorüberlegungen. Nejdřív pár takových myšlenek na úvod. Wenn ich darüber spreche, dann soll das nicht eine Kritik sein. Když o tom budu mluvit, nebude to kritika, nechci tady něco kritizovat. Wir wollen auch nicht in der Gemeinde eine Atmosphäre von Verdächtigungen schaffen. Nechci ani vytvořit nějakou atmosféru podezíravosti, aby něco takového bylo v našich sborech. Es geht nicht darum, dass wir immer gucken, wer macht denn was und wer macht was nicht. Nejde o to, abychom se dívali na to, kdo co dělá a kdo co nedělá. Sondern wir wollen uns gegenseitig helfen auf dem guten Weg. Ale chceme si přeci vzájemně pomáhat. Wir sollten nicht fragen, wie weit kann ich gerade noch gehen, um verloren zu gehen. Neměli bychom se ptát otázkou, jak daleko ještě mohu jít, abych nebyl zatracen. Welche Musik kann ich gerade noch hören, damit ich auch noch in den Himmel reinkomme? Jakou hudbu mám tedy ještě poslouchat, abych mohl se dostat do nebe? Wer so fragt, zeigt damit, dass er eigentlich gar nicht das Gute möchte. Pokud se někdo takto ptá, tak vlastně ukazuje, že ani nechce žít podle toho dobrého. Er meint, er verpasst was, wenn er nicht den Spaß dieser Welt mitmacht. On si myslí, že o něco přijde, když nebude, neprožije některé věci tohoto světa. Wer so fragt, möchte beides haben. A když se někdo takto ptá, tak vlastně chce zažít obojí. Die Prinzipien dieser Welt und trotzdem Gottes Reich. Principy tohoto světa, žít podle těch zvyků tohoto světa, ale současně chce být také v Božím království. Jesus sagt, wir können nicht zwei Herren dienen. A pán Ježíš řekl jasně, my nemůžeme mít dva pány. Wir sollten sondern eher fragen, wie kann ich optimal so leben, wie Gott es wünscht. Měli bychom se ptát, jak mohu správně žít tak, jak si to představuje pán Bůh. Und wenn ich mit Gott lebe, dann werde ich auch Freude am Leben haben. A když žiji s pánem Bohem, tak přece budu mít radost v životě. Punkt 1, Freizeitbeschäftigung. Za prvé volnočasové aktivity. Epheser 5, 15 bis 20. Najdeme si Efeským 5. kapitolu a tam 15. až 20. verš. Budeme číst Efeským 5. kapitola 15. až 20. verš. Dbejte tedy pečlivě na to, jak žijete. Nežijte jako nemoudří, ale jako moudří. Vykupujte čas, protože dny jsou zlé. Proto nebuďte nerozumní, ale rozumějte, co je pánova vůle. A neopíjejte se vínem, v němž je prostopášnost, ale naplňujte se duchem,
mluvíce k sobě v chvalospěvech, v oslavných zpěvech a v duchovních písních, svým srdcem zpívajíce Pánu a velebíce ho a vždycky za všechno děkujíce ve jménu našeho Pána Ježíše Krista, Bohu a Otci. Paulus sagt, kauf die Zeit aus. Takže Pavel tady říká, dobře dbejte na to, jak žijete. Jak ten čas, který máte k dispozici, prožíváte. Das bedeutet, nutzt eure Zeit sinnvoll. To znamená, svůj čas prožívejte správným způsobem. Früher haben wir gefragt, was ist erlaubt und was ist verboten. Dříve jsme se ptali, co je dovoleno, co je zakázáno. Und es gilt immer noch. A to platí ještě stále. Aber wir sollten heute mehr fragen. Ale dneska bychom se měli spíše ptát. Wie kann ich meine Zeit so einsetzen, wie Gott es möchte? Jak mohu používat svůj čas tak, aby se to líbilo Pánu Bohu? Weil Satan es geschafft hat, unsere Zeit mit so vielen Dingen zu füllen, die zwar erlaubt sind, aber nicht zum Guten führen. Protože Satanovi se podařilo zaplnit náš čas tolika věcmi, které sice nejsou moc dobré, ale sie sind nicht so gut. Die sind erlaubt, aber sie führen nicht zum Guten. Které jsou sice dovoleny, ale nevedou k tomu dobrému. Mit Katalogen und Zeitschriften. Jsou to ty různé katalogy a různé časopisy, které jsou k dispozici. Und im Internet. Internet. Da kann man Stunden verbringen, irgendwo zu surfen bei irgendwelchen Dingen. Kde můžeme trávit skutečně hodiny a dívat se na všechno možné. Wir müssen uns fragen, ist das gut so, die Zeit so auszufüllen? Musíme se zeptat Pána Boha, je to skutečně správné, pokud toto dělám? Neměl bych ten svůj čas vyplnit nějaký Was steht meine Beziehung zu Jesus im Weg? Co stojí v cestě mému vztahu s Pánem Ježíšem? Was bringt mich Gott näher? Co mě přivede blíže k Pánu Ježíši? Deswegen sagt Paulus, dass wir uns mit den Dingen beschäftigen sollen, die uns geistlich auch fördern. Takže Pavel říká, že bychom se měli zabývat takovými věcmi, které nás duchovně budují. Römer 12, 1 und 2. Římanům 12. kapitola a tam jeden, první a druhý verš. Římanům 12. kapitola a tam první a druhý verš. Vybízím vás tedy, bratři, skrze milosrdenství Boží, abyste vydali svá těla v oběť živou, svatou a příjemnou Bohu. To je vaše rozumná služba Bohu. A nepřipodobňujte se tomuto věku, nýbrž proměňujte se obnovou své mysli, abyste mohli zkoumat, co je Boží vůle, co je dobré, přijatelné a dokonalé. Paulus sagt, stellt euch nicht dieser Welt gleich. Pán Bůh nás vybízí, abychom se nepřipodobňovali, nepřizpůsobovali tomuto věku. Nicht alles in dieser Welt ist verkehrt und falsch. Samozřejmě ne všechno, co je na tomto světě, je špatné. Wir müssen unterscheiden lernen, wo sind Dinge, die man mitmachen kann, die harmlos sind, und wo sind Dinge, die nicht gut sind. Musíme se naučit rozlišovat, které věci jsou dobré a které už škodlivé. Dass Gott uns zeigt, wie wir was wir tun sollen und was nicht. Pán Bůh nám ukáže, co bychom měli dělat a co ne. Denn die Prinzipien dieser Welt stehen den Prinzipien des Reiches Gottes genau entgegen. Častokrát principy tohoto světa jsou v úplném protikladu k principům Božího království. Deswegen sagt Paulus hier, ändert euch. Proto Pavel tady říká, durch Erneuerung eures Sinnes. Vy se proměňujte obnovou své mysli. Dass eure Gedanken verändert werden. To znamená, naše myšlenky se musí proměnit. Und dann können wir auch das Gute von dem Schlechten unterscheiden. A potom v takovémto případě budeme moci rozlišovat mezi dobrým a zlým. Ich habe festgestellt, dass wenn wir einen Lebensstil haben, der weltlich ist, dass wir dann auch immer weniger unterscheiden können, was richtig und falsch ist. Přišel jsem na to ve své pastorační práci, že čím více lidé žijí podle principů tohoto světa, tak tím méně jsou schopni rozlišovat mezi správným a špatným. Eine Hilfe dabei ist, dass wir uns fragen, was würde Jesus tun? Naší pomocí v tom, při tomto je, když se budeme ptát, co by dělal na našem místě Pán Ježíš. Wenn jetzt Jesus neben mir sitzen würde, würde er den Film mit mir zusammen angucken.
To znamená, kdyby pán Ježíš seděl vedle mě, například v kině nebo před internetem, před televizí, díval by se na stejný film jako já? Wir sollten nicht dorthin gehen, wo ein schlechter Einfluss auf uns ausgeübt wird. Neměli bychom chodit tam, kde bychom byli pod vlivem, pod špatným vlivem. Sage mir, mit wem du umgehst, und ich sage dir, wer du bist. Řekni mi, s kým se kamarádíš, a já ti řeknu, kým seš. Heute Morgen haben wir den Text gelesen im Psalm 1, dass wir nicht auf dem Weg auf dem, bei den Spöttern sitzen sollen, auf dem Weg der Sünder gehen sollen. Dneska ráno jsme četli žalm první, že bychom neměli být na té straně těch svévolníků, neměli bychom s nimi trávit čas a přizpůsobovat se jim. Wir sollten uns keine Freunde aussuchen, die einen schlechten Einfluss auf uns ausüben. Neměli bychom vyhledávat takové přátele, kteří na nás mají špatný vliv. Natürlich können wir mit Menschen Kontakt haben und auf sie einen Einfluss haben und sie zu Gott zu führen. Samozřejmě bychom měli být v kontaktu s ostatními lidmi, ale měli bychom spíše my ten náš křesťanský vliv na ně nějakým způsobem přenášet. Aber Menschen, die gottlos sind und wir mit ihnen engen Freundschaft haben, werden sich es wird sich auf uns abfärben. Pokud se ale přátelíme s lidmi, kteří jsou nevěřící, a to přátelství je velice úzké, intenzivní, tak to určitě na nás bude mít negativní vliv. Ein paar Beispiele. Několik příkladů. Und die Beispiele, die ich bringe, sollten jetzt sind jetzt nicht, dass ich alles aufführe, was es überhaupt gibt. To bude skutečně jenom několik případů, příkladů, nepůjde o to tady vyjmenovat všechno škodlivé. Sagt jemand, ja, das hat der Olaf Schröder nicht gesagt, also kann ich da gerne hingehen. Aby někdo neřekl, no Olaf o tom to nemluvil, tak bych to mohl udělat. Sondern das sind nur einige Beispiele. Je to jenom několik příkladů, die uns das Prinzip deutlich machen und das sollten wir selber auch auf anwenden. Které nám ukáží na ten princip a potom ten přemýšlejme o tom principu a používejme ho ve svém životě. Wo wir unsere Freizeit nicht verbringen sollten. Takže kde bychom neměli trávit náš volný čas? Im Tanzlokal. To jsou diskotéky, taneční lokály. In der Kneipe, in der Bar. Jsou to hospody a bary. Im Theater, bei Musicals. Divadla, muzikály. Dieses heutige Theater ist so furchtbar geworden. Dneska se divadelnictví tak zvrhlo. Sie versuchen den Geschmack der Menschen zu treffen. Oni se snaží vystihnout vlastně ty choutky těch lidí. Und da ist nur noch Sex und Mord und Schreien und a samozřejmě končí to jenom u sexu, končí to u vražd, končí to u nemorálnosti a tak dále. Kino. Kino. Die meisten Filme, fast alle Filme sind nicht gut zum Anschauen. Téměř všechny filmy jsou nějakým způsobem škodlivé. Ich denke nicht, das Kino ist das Problem, sondern die Filme, die wir anschauen. Když jdeme do kina, tak je samozřejmě problém v tom filmu. Und wir können heute die gleichen Filme auch im Internet angucken oder irgendwo anders. A ty samé filmy si můžeme dneska prohlédnout na internetu, v televizi a podobně. Und wenn man sich diese Filme anschaut, dann stumpft man ab. A když se na ty filmy díváme, tak to na nás má skutečně velice negativní vliv. Wir haben zu Hause keinen Fernseher. My doma v naší rodině nemáme televizi. Man kann auch seine Informationen über die Nachrichten auch woanders herkriegen. A zprávy a další informace, které potřebuji, získávám jinými způsoby. Und wenn ich mir dann die Nachrichten mal anschaue im Fernsehen, im Internet oder woanders mal, když se někdy dívám na nějaké zprávy v internetu nebo někde na televizi a podobně, dann ist manchmal schon allein, dass die Bilder, die sie zeigen bei den Nachrichten, schon furchtbar sind. Tak si říkám, že častokrát už ty snímky, které ukazují, když o něčem vydávají tu zprávu, že jsou strašné. Das merkt man aber gar nicht, wenn man das ständig schaut. Když se na to člověk dívá pravidelně, tak to vůbec nepostřehne. Da stumpft man ab. Tady prostě člověk úplně se tomu diví a otupí. Deswegen das Fernsehen ist eines der größten Verführer der heutigen Zeit. To znamená, že televize se stala jedním z největších svůdců dnešní doby. Wenn ihr eure Ehe zerstören wollt und eure Familie, eure Kinder zerstören wollt. Pokud chcete rozbít vaši rodinu, vaše
vaše vztahy s mezipartnerské vztahy, vztahy s dětmi a podobně. Dann setzt euch und sie ständig vor den Fernseher. Tak se neustále usazujte s celou rodinou před televizí. Ein paar Statistiken über das Fernsehen. Několik statistik. In Deutschland schaut jeder Mensch im Durchschnitt 25 Stunden pro Woche Fernsehen. V Německu se v průměru jeden člověk dívá 25 hodin týdně na televizi, což je 3 až 4 hodiny denně. Das sind 3 bis 4 Stunden pro Tag. Das bedeutet, das ist von dem Neugeborenen bis zum Greis. To znamená, tato statistika je udělaná v průměru, to znamená od novorozenců až po starší lidi. Das heißt, dass eigentlich die durchschnittlichen Erwachsenen noch mehr schauen. To znamená, že v průměru ti dospělí se dívají ještě daleko více. Und Kinder schauen sogar noch mehr als die Erwachsenen. A děti se dívají ještě více než dospělí. Denn wenn die Eltern keine Zeit haben, was machen sie? Protože když rodiče na ty děti nemají žádný čas, co udělají? Sie haben einen guten Babysitter. Der Fernseher. Oni mají dobrou chůvu, totiž tu televizi. Man muss sie nur anmachen, die Kinder vorsetzen und die sind versorgt. Stačí ji jenom zapnout, posadit přední děti a už je o zábavu postaráno. Von den 2 bis 3-jährigen Kindern schauen die meisten 26 bis 33 Stunden pro Woche. Takže podle statistik ve věku 2 až 3 let se většina dívá na 26 až 33 hodin týdně na televizi. 99% der über 16-jährigen schaut regelmäßig Fernsehen. 99% dospívajících nad 16 let se dívá pravidelně na televizi. In 98% der Haushalte läuft mindestens ein Fernsehgerät im Durchschnitt 6 Stunden täglich. A v 98% všech domácností běží televize minimálně v průměru 6 hodin denně. Manche haben die Dinger sogar auf der Toilette stehen. Někteří mají televizi dokonce i na toaletě. In 21 bis ein Kind 21 Jahre alt ist. Takže než dítě dospěje do věku 21 roku. Sieht es 45.000 Morde oder versuchte Morde im Fernsehen. Tak v televizi vidí 45.000 vražd nebo pokusů o vraždu. Und wer meint, das hat keinen Einfluss auf das Kind? A pokud si někdo myslí, že to nemá vliv na to dítě. Der geht an der Realität vorbei. Tak vůbec nežije v realitě. Unsere Gesellschaft wird immer gewalttätiger. Naše společnost se stává neustále krutější. Je v ní stále více a více násilí. Bis zum Abitur haben Kinder 11.000 Stunden in der Schule verbracht und 22.000 Stunden vor dem Fernseher. Do maturity stráví děti 11.000 hodin ve škole a 22.000 hodin před televizí. Und wir wundern uns, dass unsere Kinder gar nicht mehr das behalten können, was sie in der Schule lernen. A my se potom divíme, že se naše děti, naši mládežníci nemůžou naučit to, co se ve škole učí, že ten jejich mozek to nebere. Und dass ihr Charakter geprägt ist von anderen Dingen. A že ten jejich charakter se úplně nějakým způsobem vyvíjí, který tak, jak to nechceme. Dass ihre Werte verbogen sind und gar nicht mehr nach dem Guten. Že jejich hodnoty jsou úplně převrácené a jejich hodnotový systém nesměřuje k dobrému. Einige Punkte der Wirkung des Fernsehens. Několik bodů k účinkům televize. Wenn Kinder unter 7 Jahren Fernsehen schauen, können sie die Fiktion und Wirklichkeit nicht unterscheiden. Děti do 7 let neumí rozlišit mezi fikcí a skutečností. Und gerade die Zeichentrickfilme sind voller Gewalt. A hlavně kreslené příběhy pro děti mají mnoho prvků násilí. Steigende Gewaltbereitschaft und kontrollierte Aggressionen. Vzrůstající násilí, nekontrolovaná agrese. Abnahme der Kreativität. Snížení kreativity u dětí. Kinder sind von sich aus kreativ. Děti sami od sebe jsou velice tvořivé. Am besten ist, wenn die Kinder draußen in der Natur aufwachsen. Je pro ně nejlepší, pokud by byli venku v přírodě a mohli si tam hrát. Aber die Kreativität wird geschwächt durch Fernsehschauen. Pokud se ale pravidelně dívají na televizi, tak tato tvořivost, tato kreativita se snižuje. Und das kommt durch Konsumverhalten. A jde také o spotřební chování už těch dětí skrze reklamu. Und vor allen Dingen die Werbung hier. Und zwar die Kinder werden sehr stark in ihren Wünschen und in ihrem Denken, in ihrem Wollen durch die Werbung beeinflusst. Děti
děti přemýšlejí tak a jejich přání jsou formována podle toho, co vidí v televizi. Die Frage ist, die Werbung machen, haben die das Wohl der Kinder im Auge? Otázka zní, ti, kteří vytvářejí tu reklamu, jde jim o dobro těch dětí? Nein. Samozřejmě, že ne. Was haben die im Auge? Co mají před očima, co je jejich cílem? Ihr Geschäft. Samozřejmě, business. Und die Kinder sind ihnen ausgeliefert, weil die Kinder da drauf anspringen und sich nichts entgegensetzen können. A ty děti jsou jim prakticky předány, nemohou se nějak bránit a jsou jimi ovlivňováni. Und gerade in der Zeit, wo die meisten Kinder schauen, ist unglaublich viel Werbung auf die Kinder bezogen im Fernsehen. A přesně v ten čas, kdy se děti nejvíce dívají na televizi, tak tam je nejvíce těch reklam, které jsou cílené na děti. Wenn wir Fernsehen schauen, wird unser Bewertungssystem ausgeschaltet. Pokud se díváme na televizi, tak je ten náš systém hodnot častokrát vypojen. Normalerweise tun wir das, was wir sehen, bewerten und dann ablegen. V normálním případě to, co vidíme, tak nějakým způsobem vyhodnotíme a uložíme si to do paměti. Das ist unser Frontallappen, der ist hier vorne im Gehirn und im vorderen Teil und der bestimmt unseren Willen, unser Wünschen und unser Bewertungssystem. To je ten přední lalok mozkový, přes který to prochází a který vlastně přes kterého se jdou naše vývada, was geht über das Gehirn? Das heißt, unsere Information, was wir sehen und was wir hören, wird bewertet und dann abgelegt. Mm-hmm. Takže všechny ty informace jdou přes ten přední lalok mozkový. O tom jsme už mluvili včera při přednášce o okultismu, že vlastně ten hodnotový systém, který máme, jo, se nějakým způsobem přechází skrze tu extázi, o které jsme mluvili, skrze ten trans a podobně. Takže včera jsme uváděli, že se jakoby vypojuje ten mozek, vypnutí mozku a tím Olaf myslel ten přední lalok mozkový. Und man hat festgestellt, dass Fernsehen eine ähnliche Wirkung wie Trance-Zustand bewirkt. Bylo prozkoumáno, že když se někdo dlouhodobě dívá na televizi, že se dostává do takového stavu podobného transu. Und wir merken es gar nicht. A vůbec si to neuvědomují. Das heißt, dass wir die Dinge, die wir sehen, nur noch aufnehmen und nicht mehr richtig bewerten. To znamená, že to, na co se ten člověk dívá, tak do sebe přijímá a vůbec to kriticky nějakým způsobem nevyhodnocuje. Kinder lernen durch nachmachen. A děti se učí napodobováním. Und wenn sie jetzt 5 Stunden vom Fernseher sitzen und anfangen, die Dinge nachzumachen, když 5 hodin sedí před televizí, tak potom automaticky začínají napodobovat to, co v ní viděli. Müssen wir uns nicht wundern, wenn sie sich so verhalten, wie sie sich verhalten. Takže se potom nemusíme vůbec divit, když se chovají tak, jak se chovají. Und der Fernsehen ist ein Zeiträuber. A samozřejmě, že televize je obrovský zloděj času. In der heutigen Zeit haben wir immer weniger Zeit. V dnešní době máme stále méně času. Wir hätten sie. Ten čas bychom vlastně měli. Wenn wir den Fernseher ausschalten. Kdybychom tu televizi vypli. Und vielleicht auch mal das Internet. A k tomu také vypli internet. Und vielleicht auch mal unser Smartphone. A také náš smartphone. Náš mobilní telefon. In Deutschland ist es so, dass die heutige Jugend gar nicht mehr ohne smartphone leben kann. V Německu už je to v současné době tak, že mládež si svůj životní styl a svůj život bez smartphonu, bez toho chytrého mobilu vůbec nedovede představit. Wenn sie aufwachen, der erste Griff zum Smartphone. Když se probudí, tak první, co udělají, že chytnou po telefonu. Hat meine Freundin mir eine SMS geschickt. Poslala mi moje přítelkyně SMSku. Und bei allen Dingen ständig immer nur mit diesen Dingen. A nebo jsou, je tam něco jiného zajímavého, neustále si s tím hrají. Die Möglichkeiten der Technik sind auch eine große Gefahr für uns. Možnosti, současné možnosti techniky jsou pro nás také velmi nebezpečné. Das Smartphone ist nicht an sich schlecht, aber man darf es nur sehr begrenzt einsetzen. Samozřejmě chytrý telefon není sám o sobě špatný, ale jde o to, jak ho používáme. Ellen White sagt dazu. Ellen Whiteová k tomu říká:
Davidovy sliby v žalmu 101. platí také pro nás. Žalmista prohlašuje. Nechci již nikdy více zaměřovat své oči na hanebné věci. Proto jsme si předsevzali, nebudu marnit svůj drahocenný čas plytkou četbou. Nebudu se dívat na něco oplzlého a ponmanivého. Moje uši patří Pánu. Veškerá moje síla by měla být nasazena ve službě Bohu a jeho dílu. Als Ellen White lebte, gab es noch kein Fernsehen und kein Internet. Když žila sestra Whiteová, tak v té době ještě neexistovala televize ani žádný internet. Was meint ihr, was sie heute sagen würde, wenn sie heute leben würde? Co si myslíte, že by řekla, kdyby žila dneska, v dnešní době? Wir sollten, sie sagt, seichte Lektüre und nicht schlüpfriges, nicht anzügliches ansehen. Ona říká, že bychom se neměli zabývat plitkou četbou, neměli bychom se dívat na něco oplzlého, podmanivého. Heute ist es nicht nur anzüglich, heute wird das Böse direkt frontal gezeigt. Dneska už jsme tak daleko, že už se to ani nějak neskrývá, prostě to zlo se v televizi ukazuje napřímo. Ruf an die Jugend. Je to další citát je z provolání k mládeži. Pravý křesťan nebude toužit po návštěvách různých zábav a mejdanů, pro které nemůže žádat Boží požehnání. Není možné jej nalézt v žádném divadle nebo kulečníkovém salonu. Člověk jej neuvidí ani tancovat, neobětuje se jakýmkoliv jiným okouzlujícím zábavám, které by mohly vytlačit svatého z jeho života. Dnešní běžné taneční zábavy jsou školou mravního úpadku. Satan versucht uns zu Veranstaltungen und Unternehmungen zu bringen, die uns aufreizen, die uns künstlich erregen. Satan se nás pokouší přimět k tomu, abychom se účastnili večírku a zábav, které nás nějakým způsobem vydrážďují. Wir merken manchmal nicht, dass das unseren moralischen Werten nicht gut tut. A častokrát si ani neuvědomíme, že je to špatné vůči našim morálním hodnotám. Weiteres Zitat. Další citát. Naposledy jsem viděla, že jako lid stojíme v nebezpečí být podobní spíše světu než obrazu Krista. Stojíme teď přímo na hranicích věčnosti. Satanův úmysl spočívá však v tom vést nás tak, abychom si dobu konce představovali v daleké budoucnosti. Svede tolik lidí, jak je jen možné, k tomu, aby den jeho druhého příchodu odsunuli ze svého myšlení, aby se připodobnili myšlení světa a následovali jeho zvyky. Byla jsem zděšena, když jsem si uvědomila, že světské smýšlení vládne srdcím a myslím mnoha lidí, kteří se obzvlášť hlásí k pravdě. Podporují vlastní prospěch a schovývavost sám se sebou, ale opravdovost a pravá ryzost jsou zanedbávány. Viděla jsem v duchu, že někteří bohatí bratři mají velké potíže odtrhnout se od těchto pozemských pokladů a překonat svou lásku ke světu. Was ist in deinem Herzen? Co je ve tvém srdci? Liebe zur Welt? Je to láska ke světu? Oder Liebe zu Jesus? A nebo láska k Pánu Ježíši? Woran sehe ich das? Woran merke ich das? Jak to poznám? Das merke ich daran, worüber ich rede. To poznám podle toho, o čem hovořím. Wes das Herz voll ist, das geht der Mund über. Protože toho, čeho je naše srdce plné, to vychází z našich úst. Wenn du mit deinem Freund, mit deiner Freundin sprichst, worüber redet ihr? Když mluvíš se svým přítelem, se svojí přítelkyní, o čem mluvíte? Natürlich dürfen wir auch über die weltliche Dinge reden. Samozřejmě, že můžeme mluvit také o běžných věcech života. Aber die Frage ist, wenn wir mehr über das neue Kleid und über irgendwelchen Streit mit anderen Freunden oder über das neue Auto, über neuen Computer reden. Ale problém je v tom, že když neustále mluvíme o oblékání, o autech nebo o nějakých rozporech s ostatními lidmi a tak dále.
und Gott in unserem Gespräch gar keine Rolle mehr spielt. A vůbec nemluvíme o tom, jak nás naplňuje naše víra, o našem vztahu s Pánem Ježíšem, s Bohem. Dann sollten wir was ändern. Tak bychom měli něco změnit. Dass wir dürfen Besitz haben. Samozřejmě bychom měli mít nějaký majetek, něco vlastní na tomto světě, žijeme v materiálním světě. Aber unser Besitz ist eine große Gefahr. Ale tento majetek je současně velkým nebezpečím. Dass wir unser Herz daran hängen. To nebezpečí spočívá v tom, že na něm můžeme viset. To naše srdce bude k němu hodně lnout. Wir müssen loslassen können. Musíme se od toho odpoutat. Was sind sinnvolle Freizeitbeschäftigungen? Co je smysluplné v našich volnočasových aktivitách? Sport, Bewegung. Hýbat se. Fahrradfahren, joggen, sportovat, schwimmen. Například plavat, jezdit na kole. In die Natur rausgehen. Chodit na procházky do přírody. Am besten, wenn wir Sport und Natur miteinander verbinden. Je nejlepší spojit přírodu a sport dohromady. Wertvolle Hobbys. Dále plnohodnotné koníčky. Hobbys, die uns körperlich und gesellschaftlich gut tun. Koníčky, které činí dobře našemu tělu a také společenským vztahům. Familienausflüge. Jsou to rodinné výlety. Am besten auch, wenn man die Familienausflüge gleich mit Sport und Natur auch verbinden kann. Zase ideální by bylo, kdybychom spojili vlastně výlet do přírody se sportem, s nějakými koníčky a podobně. Anderen Menschen dienen. Nebo sloužit druhým lidem, život služby. Dass man mit den Kindern Karten bastelt und dann ins Altersheim geht und dort alten Menschen eine Freude macht. Mohli bychom třeba s dětmi dělat nějaké obrázky nebo vytvořit něco z papíru a potom jít třeba do domova důchodců a dát to těm starým lidem, udělat jim tak radost. Aktiv sein für Jesus. Být aktivní pro Pána Ježíše. Dass man sagt, Herr Jesus, was kann ich für dich tun heute? Položit Pánu Ježíši otázku, co mohu dneska udělat? Co mohu udělat pro tebe, pro ostatní lidi? Und Gott wird uns schon Dinge zeigen. A Pán Bůh nám jistě ukáže. Zitat von Ellen White, Glück fängt zu Hause an. Další citát od sestry Whiteové z knihy Štěstí začíná doma. Mladí lidé nejsou tak vážní a usedlí jako starší lidé. My sice právem odmítáme zábavy, které nás odvádějí od Boha, ale jako rodiče, učitelé, vedoucí mládeže máme úkol nabídnout za to náhradu, která odpovídá našemu křesťanskému životu. Boží děti se mají přece radovat ze svého života. Wir sollten unseren Kindern nicht immer nur sagen, das darfst du nicht und das darfst du nicht. Našim dětem bychom neměli neustále něco zakazovat. Denken die Kinder, wir wollen ihnen die Freude am Leben nehmen. Protože bychom jim vzali úplně radost ze života. Besser, wenn man den Kindern sagt, das können wir tun. Je lepší, když to obrátíme a řekneme, víš co, mohli bychom udělat tohleto a támhleto, pojď, zkusíme. Dass wir selbst mit den Kindern positive Dinge unternehmen. Abychom my sami s dětmi dělali pozitivní věci. Wir sollten Zeit für sie haben. Měli bychom si pro ně také oddělit určitý čas. Und wenn wir die Zeit nicht haben, dann müssen wir sie uns nehmen. A pokud ho nemáme, tak bychom si ho měli udělat. Wenn wir keine Zeit für unsere Kinder haben, dann werden andere für sie Zeit haben. Protože když my nemáme čas pro svoje děti, tak potom si ten čas pro naše děti udělá někdo jiný. Und dann werden manchmal andere Menschen auf sie mehr Einfluss haben, als wir auf sie Einfluss haben. A stane se nám, že jiní lidé na ně budou mít daleko větší vliv než my samotní. Und dann können sie auf einmal ganz schnell auch woanders sein. A potom se budeme divit, že najednou žijí úplně v jiném prostředí. Punkt 2, die Musik. Za druhé, hudba. Filipa 4, Vers 8. Filipským 4:8. Najdeme si, prosím, Filipským. A tam čtvrtou kapitolu, závěrečnou, a 8. verš. Konečně, bratři, přemýšlejte o všem tom, co je pravdivé, ušlechtilé, spravedlivé, čisté, milé, co má dobrou pověst, jestli je nějaká ctnost a jestli je nějaká chvála. Einige sagen heute, Musik sei wertneutral.
Někteří lidé říkají, že hudba je hodnotově neutrální. Aber Musik ist nicht wertneutral. Ale není tomu tak. Momentan haben wir eine Tendenz in Deutschland in der Weltgemeinde, dass man sagt, wir können nur jede Art von Musik in der Gemeinde machen. V Německu je teďka takové smýšlení, že v našich sborech přeci může být jakákoliv hudba, že na tom zas tak nezáleží. Und manchmal ist es so, dass auf den Jugendkongressen in Deutschland Pop- und Rockmusik gespielt wird und das ist katastrophal. A častokrát je to tak, že na mládežnických kongresech, setkáních se hraje popová a rocková hudba, což je úplná katastrofa. Protože ta hudba má velký vliv. Deswegen müssen wir überlegen, welche Musik eignet sich und welche eignet sich nicht. Musíme tedy přemýšlet, jaká hudba je vhodná a jaká ne. Und Musik hat einen Einfluss auf unser Denken und auf unsere Gefühle. Hudba má vliv na naše myšlení a na naše pocity. Und weil Musik auf unsere Gefühle einen Einfluss hat, pokud má hudba vliv na naše pocity, sind wir dadurch auch schnell so oder so beeinflussbar. Tak nás velice rychle může tak či onak ovlivnit. Pop, rock und jazz Musik haben negative Auswirkungen. Popová, rocková a jazzová hudba má negativní účinky. Ich habe festgestellt, dass Jugendliche, aber auch Erwachsene, die viel diese Musik hören, dass ihnen das geistliche Unterscheidungsvermögen zwischen gut und böse verloren geht. Zjistil jsem, že mládežníci i dospělí, pokud poslouchají tuto hudbu, tak počas se ztrácejí právě tu rozlišovací schopnost mezi dobrém a zlém, mezi duchovním a tím špatným. Das ist wie beim Essen. Je to něco jako s jídlem. Wer immer nur beim McDonald's essen geht und der wird, der hat keinen Hunger auf das richtig Gesunde und Gute. Pokud někdo neustále chodí do fast foodu, jako je McDonald's a podobně, tak počase nebude mít ani chuť na normální klasická jídla. Deswegen, wenn jemand seine Ernährung umstellen will, takže pokud chce někdo změnit svůj jídelníček, ist das manchmal gut, wenn man ein paar Tage fastet. Tak je dobré, když si dá několik dní půst. Und dann mit den guten und gesunden Sachen dann wieder beginnt zu essen. A potom znovu začne s těmi dobrými, zdravými věcmi. Wenn du solche Musik, Rock und Popmusik viel gehört hast oder hörst. Takže pokud hodně posloucháš popovou, rockovou, jazzovou hudbu. Und das ist heute haben das viele andere Namen, Hip-Hop und wie die alle heißen. Dneska se to jmenuje i různými názvy, Hip-Hop a další. Und wenn du das ändern willst, dann solltest du erst einmal von Musik fasten. Pokud to chceš změnit, tak si dej nejdřív půst od této hudby. Einige Wochen gar keine Musik hören. Několik týdnů aktivně neposlouchej žádnou hudbu. Manche Jugendlichen sagen, dann sterbe ich. Někteří mládežníci v Německu říkají, no kdybych to učinil, tak bych umřel z toho. Aber du wirst merken, du wirst überleben, ja. A já jim vždy odpovídám, ale neboj, přežiješ to. Und dann mit guter Musik. A potom by ten člověk po tom půstu měl začít se správnou hudbou. Unser Geschmack ist veränderbar. A ta chuť k té hudbě by se najednou změnila. Sowohl beim Essen als auch beim Musikgeschmack. Úplně stejně, tak jako chuť k jídlu, se změní chuť k hudbě. Die Botschaften dieser Musik haben meistens im Text her tu was du willst. Ta poselství v mnohých písních by se dala shrnout v následující. Dělej si prostě, co chceš. Deswegen ist auch das Denken unserer Gesellschaft so geprägt. Du kannst tun und lassen, was du willst. Proto i přemýšlení všeobecné přemýšlení v naší společnosti je buď free, buď svobodný, dělej si, co chceš. Dr. Netley, ein britischer Arzt, hat eine Studie gemacht über Musik und die Wirkung auf das Frontalhirn. Dr. Netley, což je adventistický lékař, učinil takovou velkou studii, která se zabývala hudbou. Und er hat festgestellt, dass Musik über das Gehirn in die emotionalen Regionen eindringt. A on zjistil, že hudba má přímé účinky na náš mozek, že pronikne do mozku přes emocionální oblast. Und das Pop- und Rockmusik mit ihrem synkopisierten Rhythmus das Frontalhirn umgeht und damit unsere Fähigkeit logisch zu denken und darüber zu urteilen auch umgeht. A že ta popová a rocková hudba obchází svým synkopickým rytmem ten přední lalok mozkový a tím i naši schopnost
logicky myslet a usuzovat. Er hat festgestellt, dass Rockmusik direkt unser Frontallappen schädigt. On přišel na to, že rocková hudba poškozuje přímo ten přední lalok mozku. Und gerade der Frontallappen ist da, wo der Heilige Geist wirkt und wo er uns über unser Gewissen mit uns Kontakt hat. A přední lalok mozkový, to je oblast, přes kterou působí na nás Duch Svatý. Ja. Der Heilige Geist wirkt dort und hat Kontakt mit uns und Einfluss auf uns. Vytváří kontakt s námi, vytváří to spojení mezi námi a Pánem Bohem. Deswegen diese 8 Teilfaktoren stärken unser Frontalhirn. Proto těch 8 faktorů zdraví, ten New Start, posilují tento přední lalok mozkový. Das ist unsere Ernährung, Ruhe, Wasser, frische Luft, Sonnenschein. Známe to, to je výživa, je to sluneční svět, je to střídmost, je to pohyb, důvěra v Boha a tak dále. Und diese Rock- und Popmusik machen das Gegenteil. A popová a rocková hudba činí přesně ten opak. Man hat mit Labormäusen Versuche gemacht. Dělali se pokusy v laboratoři s myškami. Und sie 8 Wochen lang einem Softrock-Beat ausgesetzt und ihr Gedächtnis wurde auf Dauer geschädigt. A těmto myším během 8 týdnů pouštěli hudbu, a to s takovým tím jemným rokem, a zjistilo se, že to poškodilo a to trvalé jejich paměť. Und 3 Wochen nach dem Versuch hat sich ihr Gedächtnis nicht wieder erholt. A 3 týdny po ukončení tohoto pokusu se jejich paměť neobnovila. Es gab einen dauerhaften Hirnschaden. Došlo k tomu, že ty škody na jejich mozku byly trvalé. Andere Mäuse hat man 8 Wochen mit klassischer Musik ausgesetzt. Další skupinu myší vystavili po 8 týdnů vlivu klasické hudby. Und das hat sich nicht negativ ausgewirkt. A nezpůsobilo to nic negativního na jejich mozku. Weil die klassische Musik sogar im Gegenteil unser Frontalhirn anregt, sich damit auseinanderzusetzen und da mit der Musik. Naopak klasická hudba dává našemu mozku pozitivní podněty a ten mozek se potom rozvíjí. Ein Zitat von Nedley. Zitat od doktora Nedleyho. Es liegen Hinweise dazu vor, dass Rockmusik ähnlich wie Fernsehen einen hypnotisierenden Effekt haben kann. Je prokázáno, že rocková hudba podobně jako sledování televize může mít hypnotizující efekt. Man hat festgestellt, es gibt einen Zusammenhang zwischen den Menschen, die Heavy Metal Musik hören und Selbstmordgedanken. Zjistilo se, že existuje souvislost mezi posloucháním heavy metalové hudby a myšlenkami na sebevraždu. Dagegen haben harmonische Lieder und Symphonien eine positive Wirkung auf den Frontallappen. Oproti tomu harmonické písně a symfonie mají pozitivní účinky na přední lalok mozkový. In einer Studie erhielt eine Gruppe von Kindern 8 Monate lang Gesangs- und Klavierunterricht. V jedné studii měla skupina dětí po dobu 8 měsíců vyučování zpěvu a hry na klavír. Diese Kinder haben eine bessere Leistungsfähigkeit des Frontalhirns gezeigt als Kinder ohne Musikstunden. A ukázalo se, že tyto děti prokázaly lepší výkonnost předního mozku než děti bez hodin hudby. Das heißt, wenn Kinder Musikinstrumente lernen, hilft ihnen das, dass sie besser lernen können und dass sie auch dass sie sich besser entwickeln können. Takže děti, které se učí na hudební nástroje, se lépe rozvíjí. Rozvíjí to jejich mozek. Deswegen das regelmäßige Hören von Pop- und Rockmusik setzt das Unterscheidungsvermögen für gut und böse, heilig und unheilig herab. Proto pravidelné poslouchání popové a rockové hudby otupuje schopnost rozlišování mezi dobrým a zlým, mezi svatým a nesvatým. Außerdem haben sehr viele Rockmusiker okkulte Hintergründe. Kromě toho mají mnoho rockových hudebníků okultní pozadí. Haben wir gestern Abend schon drüber gesprochen. O tom jsme mluvili již včera večer. Uns deswegen sollten wir diese Musik nicht hören und auch im Gottesdienst nicht benutzen. Proto bychom takovou hudbu neměli poslouchat a už v žádném případě používat při bohoslužbě. Und zwar ein Merkmal von Rock- und Popmusik. Jeden znak rockové a popové hudby je, ist, dass die Betonung bei einem Viervierteltakt nicht auf 1 und 3 liegt, sondern auf 2 und 4 liegt. Je, že ten důraz není na první a třetí době, ale na druhé a čtvrté. Und dieser Gegenrhythmus
bewirkt, dass man sich automatisch anfängt zu bewegen. A tento protirytmus vlastně způsobuje, že se člověk začne pohybovat. Die Musik besteht aus der Melodie. Hudba se skládá z melodie, dem Text, textu, der Harmonie, harmonie und dem Rhythmus. A rytmusu. Die machen ein Lied aus. A toto všechno, tyto čtyři body, vytvářejí tu píseň. In der Rock- und Popmusik ist der Rhythmus vorherrschend. V rockové a popové hudbě se vyzdvihuje ten rytmus. Und die anderen Dinge sind a všechny ostatní věci, které jsme si věnovali, jsou dány do pozadí. Ich denke, bei der guten Musik sollte das genau andersrum sein. A myslím si, že u dobré hudby by to mělo být ale jinak. Dass die Melodie, der Text und die Harmonie im Vordergrund stehen. Melodie, text a harmonie by měly být v popředí. Und dass deswegen auch Rhythmusinstrumente im Hintergrund sein sollten. A hudební nástroje, které vytvářejí rytmus, by měly být v pozadí. Zum Beispiel Schlagzeug. Například bubny. Es ist nicht gut, wenn man Schlagzeug mit verwendet, weil meistens Schlagzeug, wenn es benutzt wird, relativ durchdringend ist in einem Lied. Es ist gut oder es ist nicht gut? Schlagzeug ist nicht gut. Myslím, že není moc dobré, když se v písních používají bubny toho typu, jak známe, ty rockové bubny, protože vždycky ten jejich zvuk a ten rytmus se nějakým způsobem stane dominantním v té písni. Und gerade wenn das so stark betont wird, dann ist das Ziel dieser Musik auf die Gefühle. A pokud je tomu tak, že ten rytmus je dominantní, tak to působí na ty city. Und gerade wenn man noch einen Offbeat drin hat, gerade auch auf der sexuellen Ebene. A to potom vytváří i určitý vjemy na sexuální rovině. Es gibt auch charismatische Musik. Existuje také charismatická hudba. Charismatische Lieder. Und warum sollte man die nicht singen? Proč bychom neměli zpívat charismatické písně? Wir werden heute Nachmittag darüber ein bisschen mehr sagen. Ještě dneska odpoledne si o tom řekneme daleko více. Deswegen werde ich das jetzt sehr kurz halten. A teďka to jen tak přelétnu. Die Inhalte sind oft theologisch falsch. Protože obsah je častokrát teologicky chybný. Sie singen den Heiligen Geist, der kommen, über sie kommen soll. Častokrát ty písně jsou o Duchu svatém, který má přijít. Aber es ist nicht der echte Heilige Geist. Ale není to ten pravý Duch svatý, diese který přichází skrze tyto písně. Diese Lieder wirken manipulativ. Tyto písně jsou častokrát manipulativní. Die Inhalte sind oft flach und einseitig. Obsah je častokrát plitký a jednostranný. Der Hintergrund ist, dass es eigentlich schamanistische Musik ist. A v pozadí je vlastně šamanská hudba, tak jako jsme o tom včera mluvili. Die charismatische Bewegung hat okkulte Hintergründe. Charismatické hnutí má okkultní pozadí. Gucken wir uns den Nachmittag ein bisschen genauer an. A dneska odpoledne se na to ještě podíváme. Sie führen zu einer Erlebnisreligion. Je to takové náboženství, které je náboženstvím pocitu a zkušeností. Das heißt, dass man gefühlsmäßig mitgerissen wird und sich dann und dadurch der Frontallappen ausgeschaltet wird. To znamená, jde tam o ty emoce, které cloumají s člověkem a vypojí se právě ten přední lalok mozkový. Ja. Heute Nachmittag darüber mehr. Dneska odpoledne si o tom více. Aristoteles sagte einmal. Aristoteles jednou prohlásil. Wenn sich jemand negative Musik anhört, wird aus ihm eine negativere Person. Umgekehrt wird er durch das Anhören positiver Musik eher zu einer positiveren Person werden. Když někdo poslouchá negativní hudbu, stane se z něho negativní člověk. Naopak, posloucháním pozitivní hudby se z něho spíše stane pozitivní člověk. Ellen White sagt im Ruf an die Jugend. Ellen Whiteová říká v provolání k mládeži. Kolem jistého domu se utábořili andělé. Mladí se tam shromáždili. Rozeznívá se hudba mnoha hlasů a nástrojů. Pravděpodobně se tam sešli křesťané. Ale co je slyšet? Zpěv je slyšet lehkomyslné písně, které patří do tanečního sálu. Jen pomyslete, svatí andělé odejmuli své světlo. Hluboká temnota se rozprostřela v tomto domě a andělé se odvrátili. To sleduji opakovaně ve vidění. Wir dürfen dankbar sein, dass Gott ihr Ellen White einige Dinge in den Visionen gezeigt hat. Měli bychom být vděční za to,
kolik věcí Pán Bůh ukázal skrze vidění sestře Whiteové. Dass wir erkennen können, wie Gott über manche Dinge denkt und urteilt. Abychom měli vědomí o tom, abychom věděli, jak Pán Bůh přemýšlí o některých věcech. Noch ein Zitat. Další citát. Pozitive Musik. O pozitivní hudbě. Hudba patří k vynikajícím prostředkům, jak naplnit srdce božskou pravdou. Hudba může být mocným nástrojem dobra. Hudba by měla vyzařovat krásu, city a moc. Pozdvihněte své hlasy k chválám a svatým písním. Vezměte si na pomoc instrumentální hudbu a nechejte stoupat čistou harmonii jako příjemnou oběť Bohu. Ja, gut, den nächsten überspringen wir und gehen gleich da drauf. Punkt 3, Ehe und Sexualität. Třetí bod, manželství a sexualita. Gott hat Adam und Eva geschaffen und Sexualität ist etwas Gutes. Er hat es ihnen mitgegeben. Pán Bůh stvořil Adama a Evu, dal jim sexualitu a je to něco dobrého a pozitivního. Gott hat uns mit unserem Körper geschaffen und mit der Sexualität. Bůh stvořil člověka s jeho tělem a s jeho sexualitou. Und Gott möchte, dass wir unsere Sexualität im geschützten Rahmen der Ehe ausleben. Ale Bůh chce, aby člověk rozvíjel a prožíval svoji sexualitu v chráněném prostředí manželství. Es gibt zwei extreme Einstellungen, die wir meiden sollten. Jsou dva extrémní pohledy. In der vormodernen Zeit sagte man, jede Art von Sexualität ist Sünde. V předmoderní době se říkalo, každý druh sexuality je hřích. Eine Leibfeindlichkeit. Bylo to takové to nepřátelství vůči tělu. Es ist bis heute noch so in der katholischen Kirche, dass sie sagt, Sexualität ist generell Sünde. Dodnes je tomu v katolické církvi, kde se častokrát říká, že sexualita je vlastně hříchem. Zum Kinderzeugen ist es in Ordnung. Pokud takto mluví s dětmi, tak zum Kinderzeugen ist es gut. Pokud má dojít k početí, to znamená, pokud chceme, aby se rodili děti, tak je to dobré, ta sexualita. Aber wenn man Sexualität ohne Kinderzeugen in der Ehe ausführt, dann ist es Sünde, aber eine erlässliche, eine vergebbare Sünde. Ale pokud nejde vlastně už o děti, tak je to hřích. Und wenn man es außerhalb der Ehe macht, ist es unvergebbare Sünde, sagen sie. A pokud se to dělá mimo manželský vztah, tak je to nepromítelný hřích. Aber das sagt die Bibel nicht. Ale něco takového Bible neříká. Nach der Bibel ist Sexualität etwas Schönes, was Positives. Podle Bible je sexualita něco dobrého a pozitivního. Die zweite extreme Einstellung ist, lebe deine Sexualität aus, so wie du es willst. Druhý extrémní pohled je, prožívej svou sexualitu tak, jak chceš. Das ist die postmoderne, die sexuelle Revolution. Je to ten postmoderní přístup, ta sexuální revoluce. Und gerade heute haben wir im Fernsehen, im Kino, im Internet und die Werbung zeigen uns immer aggressiver die Darstellung von Sexualität. Televize, kino, internet a reklama se stávají stále více agresivnějšími, co se týče zobrazování sexuality. Und wir werden davon beeinflusst. Neexistuje již téměř žádné tabu a to také nás ovlivňuje. Was sagt Gott dazu? Co k tomu říká Pán Bůh? 2, vers 24. V první Mojžíšově, 2. kapitola 24. Hier haben wir drei Teile in diesem Vers. Máme v tomto verši tři části. Teil 1, darum wird ein Mann seinen Vater und seine Mutter verlassen. Proto muž opustí svého otce i svou matku. Teil 2, seiner Frau anhangen. Druhá část, přilne ke své ženě. Und Teil 3, sie werden ein Fleisch sein. A za třetí, budou jedno tělo. Verlassen za prvé opustit, bedeutet Loslösung vom Elternhaus. To znamená oddělit se od rodného domu, od rodičovského domu. Innerlich Loslösung, aber auch, manchmal ist es auch gut, wenn man auch woanders hinzieht. Vnitřně, to znamená tím svým vztahem se oddělit, ale také i fyzicky, to znamená mít svoje vlastní bydlení. Punkt 2 heißt verbinden. Za druhé spojení. Das war immer in der Bibel ein öffentlich-rechtlicher Akt. Vždycky se vstoupení do manželství v Bibli znázorňuje jako veřejnoprávní akt. Dass ein Bund geschlossen wird. Je to smlouva. Man weiß, jetzt ist man verheiratet. Od kdy se ví, že teď ti dva jsou svoji. Das ist heute der Standesamt, die Hochzeit. Tak se to dneska dělá na matrikách, pořádají se svatby a podobně. Und dann ist das Vereinen. A za třetí, to sjednocení těch dvou. Das ist körperlich, seelisch und geistig.
tělesně, duševně, duchovně. Und dann auch der Geschlechtsakt dabei. A k tomu patří i ten pohlavní akt. Und das ist die Reihenfolge. A to je to správné pořadí, v kterém by to mělo být. Und hier sehen wir, dass die Sexualität eindeutig erst nach der Hochzeit von Gott. Takže tady vidíme, že sexualita by se měla prožívat vždy po svatbě. Die Eheschließung ist ein Bund. Uzavření manželství, to je smlouva. Man schließt ein Gelöbnis Gott und dem Ehepartner gegenüber ab. Je to manželský slib, který platí vůči Bohu i vůči partnerovi. Und das gilt fürs ganze Leben. A to platí po celý život. Deswegen sollten wir auch nur einen gläubigen Partner wählen. Takže bychom si měli vybírat a brát pouze věřícího partnera. In 2. Mose 34, 2. Mojžíšova 34, 15, 16, tam uvádí následující. Nevcházej v smlouvu s obyvateli země té, abys nebral z dcer jeho synům svým, i smilnili by dcery jejich, jdouce po bozích svých, i naučili by smilniti syny tvé, jdouce po bozích svých. Překlad Bible Kralické. Und wir können sehen in der Geschichte von Israel, dass das genau sich so erfüllt hat. V dějinách Izraele můžeme vidět, že tak, jak to tady bylo předpovězeno, aby se to nestalo, že se to skutečně tak dělo, pokud to porušovali. Wenn sie sich verbunden haben und verheiratet haben mit den Nachbarvölkern, dann sind sie abgefallen von Gott. Pokud se spojovali s ostatními národy, tak vždy přišlo odpadnutí od Pána Boha. Salomo war einer der weisesten, demütigsten Menschen. Šalomón byl jeden z nejmoudřejších a nejpokornějších lidí. Er hat sich eine Menge Frauen geleistet. Er hat eine Menge Frauen gehabt. Měl ale mnoho žen. Und dann steht dort, die Frauen neigten sein Herz zu ihren Göttern. A v písmu stojí napsáno, že tyto ženy naklonily jeho srdce k cizím bohům. Und das ist der Fall. A tak to prostě Deswegen bývá. Sagt Gott auch im Neuen Testament, 2. Korinther 6. A proto nový zákon uvádí ve 2. Korinským 6. kapitole 14:15. Netáhněte jha s nevěřícími. Nebo jaký jest spolek spravedlnosti s nepravostí? A jaké obcování světla s temnostmi? A jaké srovnání Krista s Beliálem? A nebo jaký díl věrnému s nevěrným? Der Glaube an Gott ist das Wichtigste in unserem Leben. Víra v Boha je to nejdůležitější v našem životě. Und wenn wir unser Ehepartner eins werden, und den Glauben an Gott nicht teilen können, dann fehlt was Wichtiges. Pokud se spojíme, pokud náš život spojíme s nějakým nevěřícím člověkem, jak potom to může fungovat? Jak můžeme prožívat naši víru s tím partnerem? Ellen White sagt dazu. Ellen Whiteová k tomu říká, kdo se hlásí k pravdě, přestupuje Boží vůli, když si vezme nevěřícího. Stovky lidí obětovali v důsledku svého sňatku s nevěřícím Krista i nebe. Ja. Gut, einen weiteren Text, Epheser 5. Další text, Efeským 5. kapitola. Hier sagt Gott etwas über die Ehe. 25 až 33, tady Pán Bůh říká něco o manželství. Efeským 5. kapitola 25 až 33. Muži, milujte své ženy, jako i Kristus miloval církev a sám sebe za ní vydal, aby ji posvětil, když ji očistil vodní koupelí v slovu, aby sám sobě postavil slavnou církev, která by neměla poskvrny ani vrásky, ani čehokoliv takového, ale byla svatá a bezúhonná. Takto jsou povinni i muži milovat své ženy jako svá těla. Kdo miluje svou ženu, miluje sebe. Neboť nikdo nemá své tělo v nenávisti, ale živí je a pečuje o ně, jako i Kristus o církev. Vždyť jsme údy jednoho těla, z jeho masa a z jeho kostí. Proto opustí člověk otce i matku a přilne ke své ženě a budou ti dva jedno tělo. Toto tajemství je veliké, vztahují je však na Krista a na církev. Ale také jeden každý z vás, ať miluje svou ženu jako sám sebe, a žena, ať se bojí svého muže, ať má před ním úctu. Gott möchte, dass wir eine gute Ehe haben.
Pán Bůh chce, abychom měli dobré manželství. Satan versucht die Ehen zu zerstören. A Satan se pokouší naše manželství zničit. Deswegen ein paar Prinzipien für eine gute Ehe. Takže několik principů pro dobré manželství. Gegenseitige Liebe. Oboustranná láska. Wertschätzung, Achtung und Verantwortung. Úcta. Vzájemná pozornost a zodpovědnost. Zu dem anderen annehmen, so wie er ist. Toho druhého brát takového, jaký je. Und Wertschätzung ihm zeigen und sagen. A ukázat jim, jak je, ukázat tomu druhému své hodnoty. Gemeinsames Gebet. Společná modlitba. Ich stelle fest, dass wenn Ehepartner zu mir in die Eheseelsorge kommen und sie sich streiten, dann hat immer ihr gemeinsames Gebet vorher aufgehört irgendwann. Ze zkušenosti vím, že když ke mně přijdou manželské páry věřící, tak když se jich zeptám a oni se nějakým způsobem rozhádali, tak když se ptám na jejich život, tak vždycky se spolu nemodlí. Gott kann die Herzen wieder verbinden. A Pán Bůh dokáže zase spojit srdce těch dvou. Eine gegenseitige Hilfe, Jesus ähnlich zu werden. Oboustranná pomoc stát se podobným Ježíši. Als Ehepartner kennt man sich sehr genau auch die Schwächen des anderen. Protože v manželství se velice dobře známe a známe také slabá místa toho druhého. Und das wollen wir nicht ausnutzen, um den anderen zu kritisieren, sondern um ihm zu helfen. Těch bychom neměli využívat k tomu, abychom je kritizovali, abychom toho druhého kritizovali, ale měli bychom se snažit mu pomoci. Die Ehe spiegelt die innige Beziehung zwischen Christus und seiner Gemeinde wider. Manželství odráží intimní vztah mezi Kristem a jeho církví. In dem Buch, was Adventisten glauben, heißt es. V knize, co Adventisté věří, to je v Německu vydaná kniha, je následující citát. Podstata harmonického křesťanského manželství spočívá, jak to bylo již před pádem do hříchu, v sebezapření. Oboustranná náklonnost má partnery zaměřit na to, aby každý myslel na blaho toho druhého. Oba mají splynout v jedno, aniž by se přitom museli vzdát své Bohem darované osobnosti. To je ganz wichtig, dass jeder in seiner Persönlichkeit sich entfalten kann. To je velice důležité. Každý může rozvíjet svoji osobnost. Und die Persönlichkeit des anderen schätzt und akzeptiert. A tu osobnost toho druhého, k ní máme mít úctu a máme ji také spolu rozvíjet. In 3. Mose 18 und 1. Korinther 6, 9 haben wir Verbot von geschlechtlichen Verirrungen. V 3. Mojžíšově 18. kapitole máme různé rady a zákazy ohledně pohlavního života. Zum Beispiel Umgang mit Blutsverwandten. Co se týká nesprávného sexuálního chování, tak to je například styk s pokrevními příbuznými. Umgang mit angeheirateten. Styk s nevdanými. Also Schwager, Schwiegersohn, Schwiegervater und so weiter. Či v tomto případě přivdanými a přiženěnými, švagr, švagrová a podobně. Wenn eine Frau ihre Tage hat. V době, kdy má žena své dny. Ehebruch, wenn man die Frau des Nächsten nimmt. Cizoložství, to znamená se ženou svého bližního. Homosexualität. Homosexualita. Umgang mit einem Tier. Styk se zvířaty. Hurerei. Smilstvo. Hurerei heißt, wenn zwei miteinander Verkehr haben, die nicht verheiratet sind. To znamená, když spolu spí dva, kteří nejsou svoji, nežijí v manželském svazku. Viel Ehe. Mnohoženství. Wenn man mehrere Frauen hat. Ten, kdo má mnoho žen. Und auf diese Dinge alles stand die Todesstrafe. A v 3. Mojžíšové je pro ty, kdo prováděli tyto praktiky, vyměřen trest smrti. Und ich denke, dass diese Dinge heute noch genauso a wichtig sind. Myslím, že to, co je tady napsáno, platí dodnes. Je to velice důležité. Gott möchte, dass es uns gut geht, dass unsere Ehen Pán Bůh chce, abychom byli šťastní a aby se nám vedlo dobře. Eine Frage? Je tam otázka? A když se něco takového už stalo, je to odpustitelné?
wenn so etwas passiert ist, kann man um Vergebung bitten. Natürlich. Samozřejmě. Es ist so, auch im Alten Testament gab es Vergebung darauf. Také ve Starém zákoně za toto mohlo být odpuštění. Trotz der Todesstrafe. Also sie hatten Vergebung bekommen und trotzdem war die Todesstrafe, musste sie ausgeführt werden. Aha, takže tam to bylo prováděno tak, že jim bylo odpuštěno, pokud to vyznali, ale přesto byl proveden ten trest smrti ve Starém zákoně. Genau. Die Vergebung ist, dass Gott mir meine Sünde vergibt. Odpuštění je o tom, že Pán Bůh nám odpouští naše přestoupení, naše hříchy. Und die Todesstrafe war, dass ich die Folgen meiner Sünde selbst tragen muss. Ten trest smrti, to byly ty důsledky toho, co tenkrát ti lidé prováděli. Ja, in 1. Korinther 6, Vers 9. V 1. Korinským 6. kapitole 9. verši. Das lesen wir mal. To si přečteme. 1. Korinským 6. kapitola 9. verš. Což nevíte, že nespravedliví nedostanou do dědictví Boží království? Nemylte se, ani smělníci, ani modláři, cizoložníci, rozkošníci, ani lidé praktikující homosexualitu, zloději, chamtivci a tak dále. Die werden Gottes Reich nicht ererben. V 10. verši oni nebudou dědici Božího království. Hier werden drei verschiedene sexuelle falsche Handlungen erwähnt. Takže tady jsou zmíněny tři nesprávné sexuální nesprávná sexuální chování. Erstens das Wort Pornoi steht hier. V originále za prvé tam stojí slovo Pornoi. Das heißt, das ist ein unzüchtiger ein illegitimer Geschlechtsverkehr. To jsou tedy ti smilníci, kteří mají nelegitimní pohlavní styk. Dann haben wir Moichoi, das sind die Ehebrecher. Potom tam je slovo moichoj, což znamená cizoložníci. Und wir haben die Malakoi. A pak Malakoi. Das sind die sich sexuell missbrauchen ließen, das sind männliche Prostituierte, kann man sagen, ja. Männliche. Also homosexuelle. Männliche. Ja, das sind männliche Prostituierte, mhm. Hatten sie damals. A Malakoi, to jsou ti, kteří se nechávají sexuálně zneužívat, to byli mužští prostituti tenkrát. Mhm. Und wir haben hier das Arsenokoitai. Za další čtvrtý pojem Arsenokoitai. Das sind Homosexuelle. Což jsou homosexuálové. Und diese Begriffe gibt uns Paulus hier, um zu zeigen, welche falschen sexuellen Ausrichtungen es gibt und was wir meiden sollen. Takže Pavel nám tady toto vysvětluje, abychom věděli, jaké jsou špatné sexuální zvyky. Ja. Hier gibt es eine Frage, Masturbation. Ja, das ist ein anderes Thema. To je trošku jiné téma. Da gibt es kein direktes Verbot. Nemáme žádný přímý zákaz v Biblii. Aber man könnte sicherlich einiges sagen. Ellen White sagt was dazu. Ale spoustu nám k tomu říká sestra Whiteová. Das ist nicht keine guten Wirkungen hat, so muss man sagen. Protože to nikdy nepřináší dobré ovoce, nemá to pozitivní vliv na člověka. Ja. Gut, schauen wir uns den nächsten Bereich an. Scheidung. Další téma, rozvod. In Matthäus 19, Vers 6. Matouš 19, 16. kapitola. Dort sagt Jesus, was Gott zusammengefügt hat, soll der Mensch nicht scheiden. Matouš 19, 6. Takže již nejsou dva, ale jedno tělo. Co tedy Bůh spojil, ať člověk neodděluje? Das heißt, Gott verbindet Mann und Frau, nicht das Eheversprechen und auch nicht der Sexualakt. To znamená, že Pán Bůh spojuje ty dva, ne manželský slib nebo sexuální akt. Je to Pán Bůh. Deswegen betrachtet Gott die Ehe prinzipiell als unauflösbar. Proto z principu Pán Bůh považuje manželství za nerozlučitelné. Selbst bei Ehebruch kann die Ehe durch Vergebung gerettet werden. Ale také při cizoložství může být manželství zachráněno díky odpuštění. Wir haben zwei Texte, Matthäus 19 und 1. Korinther 7.
Máme zde dva texty, Matouš 19. kapitola a 1. Korinským 7. Die lesen wir jetzt nicht, ich fasse kurz zusammen. Teďka je nebudeme číst z časových důvodů, ale shrnuje. Matthäus 19 sagt Jesus, dass wenn jemand Ehebruch macht, dass dann die Ehe gebrochen ist und der Mensch wieder frei ist. V Matouši 19 je napsáno, že když se člověk dopustí cizoložství, tak je vlastně to manželství ukončeno a ten druhý je volný. Und in 1. Korinther 7 sagt Paulus, wenn jemand mit einem ungläubigen Ehepartner verheiratet ist. A v 1. Korinským 7. kapitole Pavel říká, že když je někdo v manželském svazku s nevěřícím člověkem, dann soll er sich nicht von ihm trennen. Tak by se od něho neměl oddělovat. Aber wenn der ungläubige Partner wegen des Glaubens sich von ihm trennen will. Ale pokud ten nevěřící člověk se kvůli té víře toho druhého od něj chce oddělit, dann soll er ihn gehen lassen. Tak by ho měl nechat jít. Und dann ist er selber wieder frei. A tím pádem je opět svobodný. Das heißt, es gibt ersten Scheidungsgrund, Ehebruch des Ehepartners. To znamená první důvod k rozvodu, cizoložství jednoho z partnerů. Und der zweite, wenn der ungläubige Partner sich scheiden lassen will, ist der gläubige frei. A za druhé, když se chce nevěřící partner nechat rozvést, je věřící svoboden. Aber ein Ehebruch muss nicht unbedingt zur Scheidung führen. Man kann auch wieder zueinander finden und auch über Vergebung sich wieder vertrauen und die Ehe weiterführen. Ale cizoložství nemusí bezprostředně vést k tomu, že to manželství se rozpadne, pokud dojde k vyznání, odpuštění, znovu ke smíření. Was ist jetzt mit der Wiederverheiratung? A jak je to je teďka s tím opětovným sňatkem? Lukáš 16, vers 18 sagt Jesus, wer sich scheidet von seiner Frau und heiratet eine andere, der bricht die Ehe. Lukáš 16, 18 říká, každý, kdo propouští svou ženu a žení se s jinou, cizoloží. Und Matthäus 5, wer sich von seiner Frau scheidet, der macht, dass sie die Ehe bricht. A Matouš 5. kapitola, kdo propustí svou ženu, uvádí ji do cizoložství. Warum? Proč? Weil damals die Frauen nicht alleine in der Gesellschaft überleben konnten. Protože tenkrát v tehdejší době ženy nemohly v té společnosti přežít bez toho, aby s někým žili. Deswegen war die Frau gezwungen, einen anderen zu heiraten. Proto ta žena byla donucena žít s jiným mužem. Deswegen ist der Ehemann, wenn er seine Frau wegschickt, daran schuld, dass sie die Ehe bricht und einen anderen heiratet. Takže ten její původní manžel, pokud ji propustil, tak byl nesl tu vinu za to, že ji propustil a že ji uvedl do cizoložství. Und Jesus sagt, wer eine geschiedene heiratet, der bricht die Ehe. A Ježíš říká, že kdo se žení s tou, kterou muž propustil, takže cizoloží. Warum? Proč? Weil obwohl sie geschieden ist, die Ehe mit ihrem ersten Mann eigentlich noch gilt vor Gott. Nochmal bitte. Die Frau ist geschieden von ihrem Mann. Proč? Protože ta sice se rozvedli, aber vor Gott gilt die Ehe noch. Ale před Pánem Bohem ten sňatek platí dál. Deswegen, wenn man eine geschiedene heiratet, dann bricht man die erste Ehe. Proto, když si někdo vezme teda rozvedenou, tak vlastně se dopouští. Es sei denn, dass durch den Ehebruch die Ehe schon vor Gott auch zu Ende ist. Pokud dopouští se cizoložství, pokud se to manželství oficiálně jakoby nerozvedlo před Pánem Bohem, to znamená, byl tam biblický důvod. Deswegen haben wir von Paulus, was für geschiedene gilt, in 1. Korinther 7, Vers 10 und 11. Pavel říká v 1. Korinským 7, 10 a 11. verš. 1. Korinským 7 a tam 10. a 11. verš. Manželům však nařizuji, ne já, ale Pán, aby žena od muže neodcházela. Když by však přece odešla, ať zůstává nevdaná, nebo ať se s mužem smíří. Také muž, ať neopouští ženu. Wer ohne biblischen Scheidungsgrund geschieden ist, hat also drei Möglichkeiten. Kdo není rozveden na biblickém základě, tak má tři možnosti. Erstens, er bleibt ohne Ehe, sagt Paulus. Za prvé, tak jak jsme teďka slyšeli, Pavel říká, zůstane neprovdána, neženatý. Zweitens, er versöhnt sich mit seinem Ehepartner. Za druhé, smíří se svým partnerem. Oder er heiratet nach dem Tod oder Ehebruch des Ehepartners. Nebo za třetí, provdá se, ožení se až po smrti
nebo cizoložství svého partnera. Das heißt, wenn der geschiedene Partner jemand anders hat, dann bricht ja auch die Ehe. To znamená, die vor Gott noch gilt. Pokud se rozvedli a ten druhý začne nějaký vztah a dojde tam k intimní mu životu, tak vlastně ten původní jeho partner, který zatím je svoboden, je tím, který je sám, už je svoboden a může se znovu oženit či vdát. Deswegen sollten wir an unserer Ehe bauen, dass es gar nicht erst so weit kommt. Proto bychom měli budovat manželství, aby vůbec k něčemu takovému nedošlo a nemuseli jsme o něčem takovém přemýšlet. Es wäre gut, wenn wir jeden Tag das Kapitel 1. Korinther 13 durchlesen würden. Bylo by dobré, kdyby jsme každý den si přečetli kapitolu v 1. Korinským 13. Wie kann ich meine Ehe bauen? Jak mohu budovat svoje manželství? Meine persönliche Beziehung zu Gott vertiefen? Především prohlubováním svého osobního vztahu s Pánem Bohem. Gemeinsame Andachten pflegen. Udržováním společných pobožností, kde jsou oba dva manželé. Nimm deinen Partner mit seinen Fehlern an. Přijmi svého partnera s jeho chybami. Vergiss dein Idealbild. Zapomeň na svoji ideální představu o manželovi nebo manželce. Und nehmt euch Zeit zum Gespräch. A za další, udělej si pravidelně čas na rozhovor. Rede nicht mit anderen über die Fehler eures Partners. Neměli bychom mluvit s druhými o chybách svého partnera. Sagt auch mal entschuldige bitte. A měli bychom říkat promiň mi, prosím. Das ist so wichtig. Je to tak důležité. Jeder macht Fehler. Protože každý z nás dělá chyby. Und jeder sollte sich auch entschuldigen. A každý by se měl také za ně omluvit. Sei vergebungsbereit. Měli bychom být také připraveni tomu druhému odpustit. Sage deinem Ehepartner jeden Tag, dass du ihn liebst und dass du an ihm magst. Říkej svému partnerovi každý den, že ho miluješ a co se ti na něm líbí. Gib öfters mal nach. Častěji ustupuj. Sei geduldig und nachsichtig. Buď trpělivý a schovývavý. Denke nicht, du musst mich glücklich machen, sondern wie kann ich dich glücklich machen? Nepřemýšlej tak, ty mě musíš učinit šťastným nebo šťastnou. Nýbrž, jak bych tě mohl nebo mohla učinit šťastným? Gib deinem Ehepartner öfter mal kleine Geschenke. Dávej svému partnerovi častokrát malé dárky. Lobe täglich. Chvál ho denně. Sei mitfühlend. Buď soucitný. Nimm dir Zeit. A udělej si na něj čas. Beziehungspflege braucht Zeit. Protože pěstování vztahu potřebuje svůj čas. Noch ein paar Hinweise. Ještě několik poznámek. Umgang zwischen Mann und Frau. Auch in der Gemeinde. Styk mezi mužem a ženou také ve sborech. Die Schwestern sollten keine sexuell aufreizende Kleidung tragen. Sestry by neměly nosit sexuálně provokativní oblečení. Warum nicht? Proč ne? Weil das für den Mann ein Problem darstellt. Protože pro muže to představuje velký problém. Wenn vor dir in deiner Reihe vor dir eine Frau sitzt mit einem Minirock oder mit einem weiten Ausschnitt. Protože když před tebou v lavici sedí nějaká žena v minisukni nebo s velkým výstřihem. Ten hat der Mann problém sich zu konzentrieren auf die tak Predigt. Ten muž má samozřejmě problém se soustředit na kázání. Männer reagieren durch optische Reize. Muži reagují na optické věmy. Und deswegen haben die Frauen eine Verantwortung. Proto mají ženy odpovědnost. Wie Männer mit ihren Gefühlen umgehen. Za to, jak vlastně se muži cítí, jak je prožívají pocity, když jsou s nimi v přítomnosti. Deswegen sagt Paulus, Frauen sollten sich züchtig. Proto Pavel zdůrazňuje, že ženy by se měly oblékat střídmě. Und die Sexualität, die weibliche Sexualität, sollte man nicht nach außen zur Schau tragen, um dadurch attraktiv für Jungs zu sein, für Männer zu sein. Ty ženy by se neměly chovat nějak sexuálně, aby ty muže prostě nějakým způsobem nesváděly.
Denn wenn ein Mann dich nur heiratet wegen deiner sexuellen Reize, hast du ein Problem, wenn das irgendwann mal nachlässt. Protože pokud und das in der Ehe oder wenn ja, ja genau, also wenn ein Mann dich deswegen nur heiratet, weil du sexuell attraktiv bist, wird es in der Ehe nachher in dem Zusammenleben schon Schwierigkeiten geben. Protože tam jde o to, když se dva vezmou a vezmou se hlavně kvůli sexualitě, tak pro muže to bude představovat problém. Pokud najednou uvidí někoho daleko und zwar daleko, deshalb, weil die Grundlage das Gespräch und die Annahme des Partners sein přitažlivějšího. Muss. Bitte nochmal. Weil die Grundlage die Annahme des Partners ist und das und die Freundschaft untereinander und samozřejmě, nicht das Äußere. Samozřejmě základem toho manželství by neměla být sexualita, ale měl by to být vzájemný vztah. Který ti dva prožívají. Deswegen sollten Schwestern keinen so weiten Ausschnitt haben. Proto by sestry neměly mít velké výstřihy, aby muži nebyli sváděni a podobně. Auch kein Minirock tragen. Žádné minisukně. Ja, wo ist jetzt die Grenze, ne? A kde je samozřejmě ta hranice? Co je minisukně a co není? Aber ich denke, das Knie sollte den Rock schon überdecken. Ale myslím, že sukně by měla v každém případě překrývat kolena. Weil das ja, wenn sie Rock zu kurz ist, Auswirkungen auf. Protože pokud je ta sukně krátká, tak to má vliv na toho muže. Zweitens bei Umarmungen zwischen Mann und Frau sollte man Vorsicht walten lassen. Za druhé, buďte opatrní při objetí mezi muži a ženami. Es ist schon manches passiert, was man nicht wollte, dadurch, dass man sich körperlich zu sehr berührt hat. Mnohokrát došlo k tomu, co vlastně se nechtělo, jenom proto, že se ti dva k sobě moc zblížili. Ja. Auch Seelsorge oder Bibelstunden zwischen Mann und Frau sollte man, wenn möglich, vermeiden. Pastorační péči nebo studium Bible mezi mužem a ženou, pokud možno, tomu by bylo lépe se vyhnout. Wir haben in Deutschland jedes Jahr ungefähr 1 bis 2 Prediger in der Eventgemeinde, die aufhören müssen, Prediger zu sein, weil sie eine Affäre haben mit einer anderen Frau oder ihre Frau verlassen haben. V Německu máme každý rok 1 až 2 případy, kdy kazatelé musí skončit v kazatelské činnosti, protože vyučovali nějakou ženu, s kterou nakonec došlo k nějaké aféře. Die haben nicht vorgehabt, eine andere Frau zu nehmen. Oni to samozřejmě vůbec neměli v úmyslu něco takového dělat. Aber wenn man dann Seelsorge bei einer Frau hat und sie sich ausweint über ihre Ehe vielleicht, die nicht richtig funktioniert. Ale pokud ten muž dělá pastorační činnost u té ženy, probírají se tam různé věci. Wenn man sie noch ein bisschen tröstet. Pak jí chce nějak potěšit a podobně. Dann entstehen Gefühle. A najednou tam vznikají pocity. Das ist ein Problem oftmals. A to je problém a kazatel končí. Deswegen am besten Frauen mit Frauenseelsorge, Männer mit Männerseelsorge. Takže vždycky, pokud možno, tak by to mělo být tak, že pastorační péče by měla být mezi ženami nebo mezi muži. Ellen White sagt dazu. Ellen Whiteová k tomu říká: mezi mnoha muži a ženami panují příliš velké důvěrnosti. Když někdo předstírá, že vyučuje pravdu a sklony ukazují, že prodlévá ve společnosti mladých nebo i provdaných žen, kdy se jich důvěrně dotýká nebo se s nimi často důvěrně baví, pak si na něj dejte pozor. Měli bychom se vyhýbat i pouhému zdání zlého. Ja, der letzten Punkt, wenn wir ein bisschen kürzer machen, die Zeit ist schon sehr knapp. Už čas pokročil, zkrátíme ten 4. bod, ozdoby šperky. Der Schmuck. Gott ist für Schmuck. Pán Bůh je v každém případě pro ozdoby, pro krásu. Wir schmücken einen Saal, wenn wir eine Taufe feiern. Vždyť my děláme to, že když máme nějakou slavnost, tak vyzdobíme například sál. Wir schmücken die Tafel, wenn wir eine Hochzeit feiern. Když máme křest, nebo když máme svatbu. Und Gott liebt die Schönheit. A Pán Bůh miluje krásu. Er ist ein ästhetischer Gott. Je to Bůh estetiky, Bůh krásy. Er hat die Welt schön geschaffen. Vždyť on stvořil krásný svět. Die Blumen, die Tiere, den Menschen. Květiny, zvířata, lidi. Und wir dürfen uns daran erfreuen. A měli bychom se z toho radovat. Er hat auch das Gold geschaffen. A on dokonce stvořil zlato. Und er hat auch ein Heiligtum gemacht.
A on učinil, nechal udělat svatyni. Und auch die Priester hat er schmücken lassen. A dokonce i ten velekněz byl ozdoben. Er hat ungefähr 1000 Kilogramm Gold und 3700 Kilogramm Silber für das Heiligtum verarbeiten lassen. Ve svatyni bylo použito téměř tuna zlata a 3,7 tuny stříbra. Der Tempel war fantastisch schön gebaut. Takže ten chrám zevnitř byla nádherná stavba. Das neue Jerusalem wird aus Perlen und aus Gold sein. A nový Jeruzalém bude z perel a ze zlata. Gott liebt das Schöne. Pán Bůh miluje krásu. Und von daher dürfen wir auch uns an dem Schönen freuen. A proto bychom se měli radovat i my z krásy. Wenn Gott etwas schmückt, ist es gut. Když Pán Bůh něco ozdobí, je to vždy dobré. Aber wir Menschen sollen uns nicht selber schmücken. Ale my lidé bychom se sami sebe neměli ozdobovat. Warum nicht? Proč ne? Beim Sündenfall ist der Mensch gefallen. Protože při pádu do hříchu člověk padl. Sein Grundmotiv, Egoismus, Selbsterhöhung. Jeho hlavní motiv od té doby je egoismus a sebevyvýšení. Und wenn der Mensch sich selber schmückt, dann wird immer sein Trieb zur Selbsterhöhung gestärkt. Když se někdo výrazně ozdobuje, tak chce, aby se ten jeho postoj, ten egoismus, aby šel do popředí. Deswegen möchte Gott, dass wir demütig sind. Proto Pán Bůh chce, abychom byli pokorní. Dass wir einen einfachen, bescheidenen Lebensstil haben. Abychom žili jednoduchým, skromným životním stylem. Interessant, dass in verschiedenen Begebenheiten die Israeliten ihren Schmuck abgelegt haben. Je zajímavé, že v některých případech museli Izraelité své ozdoby odložit. Als es im Hause Jakob eine Neuausrichtung, eine Bekehrung gab, haben sie ihren Götzen und ihren Schmuck vergraben. Když v Jakobově rodině došlo k obrácení, tak byli zakopány bůžci a ozdoby. Als das Volk Israel das goldene Kalb angebetet hatte, když národ Izrael uctíval to zlaté tele, hat Gott ihnen gesagt, sie sollen ihren Schmuck ablegen, damit er ihnen wieder gnädig ist und sie sich demütigen und er mit ihnen geht. Tak jim Pán Bůh přikázal, aby odložili všechny ozdoby, aby byli opět pokorní. Ja. Die nächsten beiden überspringen wir mal. Die Definition von Schmuck. Gottes schönes Ideal lesen wir in 1. Petrus 3, Vers 3 und 4. Boží ideál krásy pro jeho lid čteme v prvním listu Petra, 3. kapitole, 3. 4. verš. Takže první list Petru v 3. kapitola, 3. 4. verš. Vaše ozdoba ať není vnější. Spletené vlasy, navlékání zlatých šperků, oblékání šatů, nýbrž skrytý člověk srdce v nepomítelnosti tichého a pokojného ducha, který je před Bohem vzácný. Gott sagt eindeutig, die innere Schönheit des Charakters ist das Wichtigste. Takže Pán Bůh říká, že to nejdůležitější je ta vnitřní krása charakteru. Nicht das äußere Schmuck tragen. Ne to vnější, ty ozdoby, které by někdo nosil. Der Schmuck soll von gläubigen Männern und Frauen ihren guten Werken sein. Jaké by měly být naše ozdoby? To by měly být dobré skutky, dobré činy. Wir dürfen uns so annehmen, wie Gott uns geschaffen hat. Měli bychom se přijmout tak, jak nás Pán Bůh stvořil. Das Vorbild Jesu. Příklad Pána Ježíše. In Philipper 2 haben wir die Beschreibung, dass er vom Himmel herabkam, sein göttliche Gestalt abgelegt hat und Mensch wurde. Ve Filipským 2. kapitole máme popsáno, jak Pán Bůh odložil to krásné prostředí nebes, jak se ponížil a přišel na náš svět. Er war arm. On byl und er zeigte uns, was Demut bedeutet. A ukázal nám na svém životě, co znamená pravá pokora. Auch in der Offenbarung finden wir diesen Gegensatz. A také v knize Zjevení najdeme protiklad k tomuto. Die reine Frau. Čistá žena, to je ein Symbol für Gottes Gemeinde. Symbol pro Boží církev. Sie ist angezogen mit Jesu Gerechtigkeit. Je oděná Ježíšovou spravedlností. Die Hure Babylon. Naproti tomu nevěstka Babylon. Symbol für die gefallene Kirche. Je symbol mit viel Schmuck dargestellt. Nevěstka Babylon, což jsou odpadlé církve, to je symbol, má mnoho ozdob. Gott sagt zu dir. Pán Bůh ti říká.
Nicht du sollst dich schmücken, egal womit. Ne, ty bys měl zdobit jedno čím. Lass mich das machen. Dovol mě to učinit. Ich lege dir einen Schmuck an, der aus dir wirklich einen wertvollen Menschen macht. Já tě obléknu takovými ozdobami, které z tebe učiní skutečně vzácného člověka. Gott möchte uns mit einem edlen und schönen Charakter, guten Werken, die auf ihn hinweisen, schmücken. Bůh by nás chtěl ozdobit vzácným a krásným charakterem, dobrými skutky, které poukazují na něho, stejně tak jako poznáním a moudrostím. Noch einige Zitate von Ellen White dazu. To je ozdoba Ježíšových následovníků. Ještě několik citátů od sestry Whiteové. Das ist erstmal ein Zitat aus dem was Adventisten glauben. Nejdříve z knihy, co adventisté věří, to znamená těch 28 vyjádření víry, 22. bod, křesťanský životní styl. Zatímco zcela bereme ohledy na kulturní rozdíly, pamatujeme na to, abychom se oblékali jednoduše, slušně a vkusně, neboť pravá krása nespočívá ve vnějších věcech, nýbrž v nepomíjející ozdobě laskavého a dobrosrdečného ducha. In vielen Gemeinden in Deutschland ist es leider üblich geworden, dass die Schwestern immer mehr anfangen Schmuck zu tragen. V Německu se to stalo zvyklostí v poslední době, že ženy tam nosí stále více a více ozdob. Ohrringe, Ketten, různé náušnice, ringe, náramky, různé řetízky a podobně. Oder Handreif oder was es sonst so gibt. Denke ich, das ist nicht nach Gottes Willen. Myslím si, že to není Boží vůle, aby se něco takového dělo. Ein Zitat von Ellen White jetzt dazu. Ještě citát od sestry Whiteové. Pohled na naše sestry, které svůj jednoduchý oděv vyměnili za světské módní výstřelky, nás zarmoutil. Pokud půjdou dál po této cestě, oddělují se sami od Boha a zanedbávají vnitřní krásu. Naše slova, naše skutky a naše oblečení jsou denně živoucími hlasateli, kteří buď s Ježíšem schromažďují, nebo rozptilují. Wenn wir äußeren Schmuck tragen, wird gerade die Wirkung des Ausstrahlung, die von innen kommt, beeinträchtigt. Wenn jemand äußeren Schmuck trägt, wird die Ausstrahlung, die von innen kommt, beeinträchtigt. Takže když někdo nosí vnější ozdoby, tak tím dává do pozadí vlastně tu svoji krásu vnitřní, krásu charakteru. Noch ein Zitat. Ještě jeden citát. Jednoduché oblečení příznivě podtrhne krásu každé jemnocitné ženy. Posuzujeme charakter člověka podle jeho oblečení. Nastrojený zevnějšek prozrazuje marnivost a slabost. Skromná, bohabojná žena se bude oblékat jednoduše. Dobrý vkus a vzdělaný duch se projeví v jednoduchém a přiměřeném oblečení. Noch ein weiteres Zitat aus der Schatzkammer der Zeugnisse. To je citát z... ze svědectví z pokladnice svědectví, třetí svazek. Všude se setkáváme s ženami, jejich smysly a rozum jsou zcela zaplněny jejich láskou k oblékání a zdobení se. Jejich ženskost zakrněla a jejich myšlenky staví do středu jejich bídné já. Kdo lpí na ozdobách, které jsou ve slově Božím zapovězeny, živí pýchu a ješitnost ve svém srdci. Chce tím na sebe upoutat pozornost. Jeho oblečení vyjadřuje, podívejte se na mě, obdivujte mě. Ja, das bedeutet, dass wir auf den inneren Charakter Wert legen sollen. To znamená, že bychom měli klást důraz na vnitřní krásu, na vnitřní charakter. Ja, noch ein Zitat, dass wir aber auch nicht unordentlich herumlaufen sollen. Ještě jeden citát, také z pokladnice svědectví, druhý svazek. Je mi často líto, to stránkování je v němčině, je mi často líto, když vcházím do domu Božího a vidím, že jsou muži a ženy nesprávně oděni. Pokud se projevuje srdce a charakter skrze jejich zevnějšek, pak by na nich nemohlo být jistě nic nebeského. Nemají potuchy o tom, co je to pořádek, čistota a jemné chování, které Bůh požaduje ode všech, kteří vstupují do jeho blízkosti, aby jej uctívali. Gott will dein Glück. Pán Bůh chce tvoje štěstí. Er will, dass es dir gut geht. On chce, aby se ti dobře dařilo.
Deswegen sagt uns einiges, wie wir leben können. Proto nám říká mnohé dary, jak bychom měli žít. Dass wir ein erfülltes Leben haben. Abychom měli naplněný život. Ein schönes Leben haben. Abychom žili krásným životem. Freude am Leben haben. Abychom prožívali radost. In Römer 12 lesen wir noch einmal. V Římanům 12 si ještě jednou přečtěme. Vybízím vás tedy, bratři, skrze milosrdenství Boží, abyste vydali svá těla v oběť živou, svatou a příjemnou Bohu. To je vaše rozumná služba Bohu. A nepřipodobňujte se tomuto věku, nýbrž proměňujte se obnovou své mysli, abyste mohli zkoumat, co je Boží vůle, co je dobré, přijatelné a dokonalé. Und im dritten Johannes 2 lesen wir. A v třetím listu Jana, v první kapitole, druhý verš, milovaný, modlím se, abys ve všem prospíval a byl zdrav, tak jako prospívá tvá duše. Gott will, dass es uns gut geht. Pán Bůh chce, aby se nám dobře dařilo. Deswegen sagt er, wie wir leben sollen. Proto nám říká, jak bychom měli žít. Hören wir darauf. Poslouchejme ho tedy, berme to vážně. Amen. Amen.